Pro občany konkrétně musíme nabídnout takové služby, aby si v podstatě ty lázně mohli užít také. Dneska si myslím, že občan Karlových Varů nemá moc pocit, že žije v lázeňském městě. Nemá z toho vlastně žádný benefit. Nemůže si jít někam zaplavat do třeba termálních lázní, do termálního bazénu. I to je věc, na kterou se my musíme zaměřit. A hlavní vize je opravdu otevřená radnice. Když to zní jako kliše, tak prostě v Lokti si myslím, že to je velký problém. My bychom opravdu chtěli, aby prostě ta radnice komunikovala s lidma. Řeší se tady velký problémy, velké investice a podle mě nejsou dostatečně řešený s těma občanama toho města. To si myslím, že je hlavní téma. Všechno, na co jsme kladli důraz, se v Mariánkách povedlo. Otevřeli jsme radnici lidem, komise města jsou volně přístupné veřejnosti, starosta má svůj otevřený kalendář dostupný na internetu, máme transparentní účty a to si myslím, že je základ pirátského programu, který se v Mariánkách povedl prosadit. Nyní na to chceme navazovat dalšími věcmi a dotáhnout některých projektů, investic a skutečně z Mariánských lázní udělat moderní lázeňské město a chytré město. Určitě chceme online záznamy z jednání zastupitelstva, už jenom proto, aby zastupitelé si nebyli jistí v tom, co povídají a že se to nikdy nikam nedostane, že to bude za zavřenými dveřmi. Chceme tady ztransparentnit výběr městských bytů, zároveň chceme, aby tady byly vytvořené startovací byty pro mladé, kteří by tím měli ulehčený vstup do ekonomického života. A samozřejmě v neposlední řadě chceme i sociální bydlení, které tady ve městě není zařízené.